Dobrý den, vítám vás diváci podcastu České taekwondo. A dneska speciálně z Nymburka, ze sportovního centra České unie sportu. A vítám tady i naše speciální hosty, aktuální mistry České republiky v taekwondo ITF pro rok 2021, a to Terezu Štekerovou ze Sonkalu a Jirku Nováka rovněž ze Sonkalu. Dobrý den, děkujeme za pozvání. Tak my jsme vás velmi rádi pozvali a dneska ten podcast bude takový hodně závodní, takový vlastně jsme ještě neměli v naší historii, takže pojďme se něco o vás jako o taekwondistech a o lidech dozvědět. Terko, Jirko, kdy jste s taekwondem začali? Já jsem začala v roce 2006. Byl to můj nápad. Já jsem s tím sama přišla za rodičema, že bych chtěla cvičit nějaké bojové umění. V té době jsem věděla teda o nějakém karate nebo judo. Ale povídala jsem o tom tak dlouho, až mamka si o tom samozřejmě začala povídat dál s ostatníma kamarádkama. A jedna právě kamarádka měla bratra Pavla Bareše, kterého teďka i zdravím tímto. Děkuji za to, že jsem teda u něj mohla začít cvičit. A u toho Sonkalu jsem takhle i s tím taekwondem vydržela. Tak já jsem to měl ze školy, kdy spolužačka už cvičila v té době a přinesla náborový leták našeho oddílu. A to jsem si říkal, by mohlo být zajímavý, že to zkusím. No a nakonec jsem u toho zůstal až do dneška. A vlastně bylo to v roce 2007, takže o rok později než Terka. Tak ale u obou je to už pořádná historie, 14 let. To máte pořádný součet a dneska je pořádný součet medailí. A co vás na taekwondu ze začátku nejvíc bavilo? Nebo proč jako to bylo to i potom té první návštěvě taekwonda, tak co bylo takový ten motor, jako cvičit dál? Já jsem teda hnedka po prvním tréninku věděla, že tohle chci dělat a že už v tepláčkách rozhodně nepřijdu a už potřebuju ten dobok na druhý trénink. Takže co mě k tomu asi lákalo? No vím, co mě teďka u toho drží. Mně se hrozně líbí ta všestrannost, to vybírání si tolik spektra, co to jde, jako, že to není jenom jedna konkrétní disciplína, ale můžu si vybrat cvičit úplně odlišné věci. To já zase naopak, já jsem dobok úplně hned tak neměl, protože mě bavilo jako hrát hry hodně a samozřejmě v kombinaci s nějakýma technikama, který ze začátku jako úplně nebyl oblíbený, ale pak vlastně mě to chytlo a nějaký hry ušly jako stranou a spíš jako mě bavila ta technika, sestavy, takže u mě to bylo tak. Vy máte oba za celou svoji závodní kariéru četné úspěchy, mezinárodní, samozřejmě národní, těch mezinárodních taky už v podstatě nepočítaně. Terka je aktuálně i v reprezentaci. Jirko, ty jsi v reprezentaci donedávna i působil. Co je třeba teďka tím hlavním motorem, jako co vás žene dál, jako dál závodit, dál získávat úspěchy? Tak já třeba začnu teď tentokrát. Tak pro mě to je, že vlastně už 2-3 roky spolu pomáhám vést tělocvičnu Vláďovi Švandovi ve Velkých Přílepech a teďko je velká motivace taková jakoby inspirovat ty mladý závodníky nebo ještě ani ne závodníky, ale motivovat je k tomu, aby taky začali závodit, aby se poměřovali a tím, že budou mít nějaký úspěchy, tak si myslím, že je namotivuju i tím, že třeba budou taky jednou ještě lepší než já, což doufám, že klidně budou a to je teďko jako asi hlavní jako motor, proč jako závodím. A Terku, tebe? Já jsem asi ještě furt u té sportovní stránky, že si dávám nějaké cíle a samozřejmě těch cíle chci splnit a ještě překonat a posunout dál, kam to jenom zvládnu, no. Tak uvidíme, kam se dostanu. Pokud to není tajemstvím, tak co jsou ty tvé závodní cíle? Jo, to, co tě teďka pošťouchává, aby to ještě bylo lepší, aby to bylo víc a víc medailí a titulů? Tak nikdy se to nesmí zakřiknout, takže toto si nechám pro sebe. Tak doufám, že se to třeba v nějakém podcastu po skončení tvé závodní kariéry dozvíme. Jako, že Terka Štekerová řekne, tohle byl ten můj cíl a ten jsem si splnila a překonala jsem ho. Tak pokud ho splním. Pokud ho splníš. A třeba i pokud ho nesplníš, řekneš, tak tohle byl ten můj cíl, já jsem k němu byla blízko, ale já věřím, že toho dosáhneš a že se to podaří. Pojďme se teďka věnovat
tomu mistrovství České republiky, které bohužel zase nás provází covid. Covid je takové to magické slovíčko posledních 2 let už skoro. Tak co pro vás znamená ten šampionát v dnešní době? Já jsem teda moc ráda, že jsme se tady jako setkali všichni. Myslím, že i v hojném počtu rozhodně samotná ta konkurence byla veliká. Že i přesto, že jsme jako reprezentanti, většina z nás měla po Evropě, tak jsme se na to nehodili jen tak jako vidle do jinam, ale že se nám jako podařilo i prostě i tyhle ty závody jako neodbít a i to, že přijede dlouhodobě bez tréninku někdo a vyhraje všechno, co může skoro, tak to mi přijde jako hodně obdivující. To by jako? Tak určitě jsou to vlastně letos, jestli se nepletu, druhý závody po Songkal Openu a za mě určitě jako super soutěž, takže zase bylo s kým se poměřit novým a spousta lidí je pravda, že asi necvičila, nebo se k tomu prostě ten rok úplně se na to mohli vykašlat. Někdo se udržoval třeba, někdo naopak třeba začal trénovat i víc, že měl hodně času. Takže to bylo zajímavé jakoby poměřit se s těma lidma. Taky se trošku změnili každý a vůbec vidět se s těma lidma je takový fajn. Právě po dlouhé době se vidět, pozdravit, to je super s nima. No. To mě právě napadá, jako překvapil vás někdo, nemusíte jmenovat, ale vlastně jako jestli byl někdo, koho jste třeba jako ani nepoznali po takové době, co jste se neviděli? Mě vždycky překvapí ty junioři, juniorky, jak najednou jsou všichni takový dospělejší. Jo, to je pravda. Jsem zvědavej na zítra, jak budou vypadat vlastně junioři, kteří ještě dojedou. Tak jsem zvědavej na ty juniorské kategorie hodně, jak to bude vypadat, kam se to posunulo třeba, jestli to spíš ten covid jako mohl vylepšit něco nebo zhoršit, tak jsem zvědavej. OK, to uvidíme zítra, respektive v době vydání tohohle podcastu už bude jasno, pro nás je to zatím ta blízká budoucnost. Pojďme se pobavit o tom vašem dnešním soutěžení, ať to posluchačům a divákům trošku přiblížíme. Doufám, že se nám podaří do toho, z toho vlastně našeho povídání zakomponovat nějaké fotografie, možná nějakou třeba část vašich závodních klání z dneška. Terko, v čem jsi dneska závodila a jaký byly ty tvoje medailové úspěchy a co třeba k tomu chybělo, aby to bylo ještě o chlup lepší? Já jsem v individuálních disciplínách bojovala nebo soutěžila ve všech 4, co teda jde. Podařilo se mi vyhrát 3 zlata a bronz, přičemž 3 zlata z Tulu, Masugi a Viroku a bronz teda Zetky. A já jsem naprosto spokojená, pohár teda k tomu, to je jako třešnička krásná na dort. A proč ne 4 zlata? Jízlivá otázka. otázka. 4 zlata, výborná konkurence. Nemůžu chtít všechno přece jenom. Ne, tak i ty tky, všichni, kdo v tom závodí, tak ví, že někdy prostě ty dny nejsou ty vyvolené, nebo jak to říct, jakože někdy se prostě nezadaří. Někdy se to nepotká třeba. Ale já jsem ráda, že jsem si vyskočila hezký 3 techniky. A která třeba z těch zlatých medailí byla jako nejtěžší, nebo jako nejvíc se musela o ní prát, jako z tvýho pohledu? Určitě všechny. Všechny? Všechny. V Tulech krásná konkurence, taky jako to samý v Masugi, krásné finále. Chci ještě jednou poděkovat Pétě Jíchový, se kterou si myslím, že to mělo jako hodně dobrý drive. A Virok to samý s Verčou Kokášovou, která jsme se taky museli rozbouchávat. A ta taky předvedla parádní výkon. Jako. Dobře, pojďme na Jirku, jak ten hodnotí své závody. A vlastně asi největší radost mám ze zlatý medaile z technických sestav, z 3. danů, kde vlastně, abych řekl popravě, tak největší konkurence byl asi Dominik Sluka, který jako už spoustu let spolu soutěžíme a jednou vyhraje ten, po druhý zase já, takže to je takový jako 50/50 si vždycky říkám, je to prostě o tom pohledu těch rozhodčích, takže toho si opravdu cením, že týhle medaile taková vydřená docela a ze sportovního boje určitě taky vlastně. Poprvé jsem měl na mistrovství České republiky nejtěžší váhovou kategorii, což jakoby s mojí výškou je asi trošku, no, měl bych asi vážit trošku míň to aktuálně, ale dobrý, mám radost, že aspoň třeba pohybem, takže zase jsem měl výhodu nějakého pohybu, že
jsem se víc hejbal a dopadlo to pro mě úplně ideálně, takže z toho mám velkou radost. A speciální techniky jsem se teda neumístil, když dřív to bývala moje jedna z nejoblíbenějších disciplín, ale zase to přijde. Byla velká konkurence, teda musím říct. Velká gratulace asi Ondrovi Poslovi, který skočil všechny techniky, což je opravdu jako náročný, takže to jako super výkon. Doufám, že se mu to někdy povede i na mistrovství Evropy, nebo spíš světa klidně, takže aby mu to tam vyšlo. Takže jsem slyšel, že mu to nevyšlo úplně na mistrovství Evropy, ale tak mistrovství světa taky bude, tak třeba mu to tam padne. A ve výroku, tak tam jsem vždycky zkusím maximálně nominační techniku. Letos nevyšla, ale tak to není moje disciplína úplně, nebo vůbec se na ní nezaměřuju, spíš to je jenom takový o zkoušce. A vy oba jste závodili taky se svými týmy, tak pojďme zabřednout trošku do těch týmů a já se pak k ním ještě vrátím jednou otázkou. Jak Terko, probíhaly tvoje a respektive vaše týmové disciplíny? No já musím dívka nebo holkám hrozně poděkovat a hlavně vychválit. To se nám nepovedlo po hrozně dlouhé době a jsem na ně hrozně hrdá, že nám to že mám fakt dobrý pocit, jak jsme letos do toho dali, setkávali jsme se mimo tréninky a chtěli jsme ukázat to naše nejlepší. Myslím si, že to naše jako nejlepší jsme jako ukázali, protože se nám podařilo vyhrát neskuteční 4 zlaté medaile. To se nám jako povedlo naposledy 2013, co jsme dohledávali. A největší mám radosti z Masugi, kdy tam to teda Kačka Vítečková hrozně úplně vybojovala. Tam to bylo jako náročnější. A ty z Tulu, z Team Tulu, kde se nám krásný hevrank povedl a my víme. Dobře, tak k tomu jako velká gratulace, že 4 zlatý mluví za vše. Na to se asi nedá nic jiného říct a ten výkon tomu odpovídá, byl excelentní, takže gratulace. Děkujeme. Jirko, jaký byly vaše týmy? Tak já musím určitě svýmu týmu, nebo našemu týmu poděkovat za výborný výkony, jak v sestavách, tak ve sportovním boji, ve speciálních technikách, prostě ve všem úplně jako super. Vyhráli jsme vlastně technické sestavy, speciální techniky, 3. jsme byli ve sportovním boji a super, jako týmově na to, kolik vlastně jsme, tím, že jsme neměli vlastně klasicky 5denní soustředění přípravný, ale jenom 3denní, takže bylo vlastně o 2 dny míň na secvičování týmu, což je docela hodně zná a zvládli jsme to, takže úplně super, kluci, jako děkuju. A speciální techniky, zlatá medaile, potom se nedá jako říkat, prostě paráda. A sportovní boj, kluci, co se prali v týmu, tak jako podali výborný výkony. Myslím si, že mnohem lepší než ve svých individuálních disciplínách. Když to tak občas bývá, tak jako super zápasy, líbilo se mi to, škoda některých zápasů, ale prostě rozhodčí jsou jenom rozhodčí a taky není vidět všechno, když si říkám, že by mohli někdy vidět i víc, ale samozřejmě je to trošku zaujatost jako vůči svýmu týmu. Takže asi tak bych to komentoval. Když budeme mluvit nebo mluvíme o týmech, vnímáte, že to secvičování týmových sestav, protože tam je to vlastně to gro té týmové práce, jako co stojí nejvíc toho úsilí, že to je náročnější třeba, než když se připravujete sami jako na svoje sestavy? Tak hlavně pro mě je to nejtěžší, nebo těžký to, že v tom týmu to je o těch prostě 5 holek cvičí, takže když to pokazím sama, tak v individuálech, tak si řeknu, jo, Terko, blbý, pokazila jsi to, ale když bych to nedej bože pokazila tomu týmu, tak to by mě nejvíc osobně prostě v tomhle jako mrzelo, že jako sobě dobře, blbý, ale tomu týmu bych to pokazila. A už se ti to stalo? Ukázala tomu týmu? Nebo musíme zaklepem? Ťuk, z klepu, v tulech naštěstí ne, ale někdy bohužel mám taky své chvíle nepozornosti a nepodařilo. No. Jak to vnímáš ty, Jirko, týmový sestavy? Tak mě týmový sestavy opravdu baví, jako za mě je to super disciplína, ale ještě radši než týmový sestavy, tak mám asi týmový masugi, protože se mi líbí, jak prostě do toho všichni dávají všechno, jako maximum, co můžou, že
neznám minimálně z našeho oddílu nikoho, že by to vzdal ten zápas. I když prohrává o sebe víc bodů, tak prostě jde do toho až do poslední vteřiny a prostě ty zápasy se mi líbí. Líbí se mi mnohem víc než v individuálních disciplínách. Prostě ty lidi se hecnou a ty zápasy prostě stojí za to. To je hezký na tom týmu, že se jako právě za mě jako holky že se podržíme, podpora je tam. Týmu je superová, jako určitě. Ta podpora dokáže prostě rozhodně, jako hlavně ten tým, jak je pospolu na tom ringu, tak je ten kontakt jako mezi těma členama týmu takový vlastně osobitější a vlastně jako přispívá to k té atmosféře a to, že vlastně to není někdo za tou bariérou nebo na té tribuně, kdo vám tam fandí, který ho slyšíte, ale je to ten kousek vedle vás a to je ten další, co vstane a půjde se prát. No. Jako souhlasím, atmosféra týmového Masugi je úplně unikátní a vždycky jsou ty zápasy emotivnější, dost často vyhecovanější. Za mě těžké rozhodování, jak pro bodující, tak pro středovýho rozhodčí, aby udržel jako situaci na nějaký únosný míře. Tam ty emoce lítají. Tam je to myslím pro středovýho rozhodčí asi nejtěžší jako varianta rozhodování Masugi. Mohu potvrdit za svou praxi. Na co se chystáte dál po mistrovství České republiky? Co bude ten váš plán třeba do konce roku? Já se těším na odpočinek. Tak jako po přípravě na mistrovství Evropy jste zasloužený. Já se těším na odpočinek a nějaký oslovování nebo užívání si takového sociálnějšího života chvíle. A samozřejmě dodělat školu. Určitě taky školu začne zkouškový období, takže na to se úplně netěším, ale těším se na to, že vlastně náš oddíl bude mít v prosinci zkoušky, takže dopřipravit členy jako našeho oddílu ke zkouškám, abych šlo co nejvíc a předvedli co nejlepší výkony, aby se tam dostali. Takže prostě trénovat s těma novejma, nebo letos novejma z loňského roku a i stále jako díle už cvičící, tak na to se těším. A ten odpočinek nějaký bude, ale chtěl bych furt nějak jako trénovat, aby se to zlepšovalo, abych podal příští rok lepší výkony než letos ještě. Krásný závěr. Já vám přeji, ať zrelaxujete, ať se připravíte na další sezónu, kterou doufám, že nás bude zase čekat. Sezóna 2022, taková pěkná říkanka. A ať se vám daří a ať se třeba tady, ať už v Nymburce nebo kde bude mistrovství České republiky v příštím roce, tak ať se setkáme u podobného rozhovoru a řekneme si třeba, jestli se Terka přiblížila ke svému bájnému snu, nebo ne. Děkujeme moc krát. Děkujeme. Díky, ať se daří. Hezký den.